ti neublížíme. Kde ses tady vzal? S Ellen. Jde o kouzelné království ve vzdáleném světě. Královna nás vyslala, abychom království zachránili před houbou, ale bohužel nám byla v patách zlá čarodějka. Dračí oheň! No ne, ty prcku, na mě chceš jít s nožem? Máš postřeh. Do toho, kámo! Sleduj! Rufusova dobrodružství, neobyčejný mazlíček. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Kutilské umění pana Duška. Bořku, já teď zajedu do stavebnin koupit barvu na plot paní Trnkové. Dobře, Týno, tak zatím. Počkat, to je pan Dušek. Nazdar, Bořku, zdravím, Týno. Taky zdravím. Taky zdravím, co vás přivádí? No, tedy jde o můj pozemek. Víte, který myslím? Tam, kde pěstují zeleninu. Ano, pane Dušku. Víte, pokaždé, když zaprší, zmokne mi všechno zahradní nářadí. Potřeboval bych ho někam schovat. A co byste si tak představoval? No, to právě zatím nevím. Co třeba něco takového? Pod tím určitě neprší. Mám pravdu, Béďo? Ano, a je tu stín a nesněží sem. Co myslíte, Bořku? To je dobrý nápad. Hned jak budu mít uklizenou dílnu, dám se do toho. Ale budu potřebovat materiál. Podpůrné kůly, pár tašek. Tím se netrap. Jedu pro barvu a tak to můžu koupit. A po cestě to vyložím na pozemku pana Duška. Vy jste báječná, Týno. Já se pak za vámi, Bořku, stavím, abych to mohl okouknout. Zatím naschle. Sbohem, pane Dušku. Zatím. Takže, Maxi, vyrážíme. Ahoj. Prýma, dílna je zase uklizená. A teď se dáme do práce pro pana Duška, Julčo. Budu potřebovat beton na základy. Jupi! Rolíku, ty to pak urovnáš. Válcuju a urovnám. A ty, Luďo? Co pak? Ty nakonec zvedneš střechu, ano? No, snad. Nesmím si zapomenout vzít vodováhu. Co je to vodováha, Bořku? To je taková věc, která ti ukáže, jestli je něco skutečně v rovině. Když je tahle bublinka uprostřed těch dvou čárek, znamená to, že všechno je pěkně rovné. Nechceme přece, aby měl pan Dušek přístřešek na křivo. Ne, to nechceme, Bořku. Tak jsme tady, Maxi. Složíme ten materiál vedle nářadí pana Duška. Jasně, Týno. Dobrá. Teď má Bořek všechno, co potřebuje a my jedeme k paní Trnkové. Takže, parto, můžeme vyrazit k panu Duškovi. Dokážem to postavit? Počkejte chvilku. Haló, Bořek Šikula. Ahoj, Bořku, tady pan Jouza. Naléhavě vás potřebuju. Pro pána, co se stalo? V mé donáškové kanceláři začala protékat střecha a déšť mi ničil balíčky. Musel jsem je všechny vynosit ven. Žádné strachy, pane Jouzo, hned tam vyrážím. Díky, Bořku, jste spolehlivý. Změna plánu, vážení. Musíme zajet k donáškové kanceláři pana Jouzy. Ale co bude s panem Duškem? Zavolám mu, že se trochu opozdíme. Zaskočím se podívat na svůj pozemek, jak se Bořek vede. Asi není doma. To nevadí. Oprava u pana Jouzy nebude dlouhá. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! No, snad. Ahoj, Týno. Zdravím, paní Trnková. Přijela jsem vám natřít plot. Báječné, Týno. Dejte se do toho a já zatím uvařím šálek čaje. Opravdu je tady díra, ale není to nic vážného. Budu muset vyměnit jen kousek střešní krytiny. Aha, dobře. Nejdřív dáme pryč tuhle starou. No, to je divné. Po Bořkovi ani stopa. Musel se někde zdržet.
Ale materiál je tady. Já vím co. Vyzkouším si své kutilské umění. Začnu sám a Božkovi pomůžu. Určitě bude mít radost. Dobře, Luďo. Trochu dopředu. Trochu dolů. Výborně, Luďo. Střecha bude zas v pořádku. Tak, a tohle to je poslední podpůrný kůl. A teď se podíváme. No, celkem pěkné, to musím sám uznat, když možná je tenhle kůl přece jen moc vysoko. Takže, co pak s tím uděláme? Tino, určitě si dáte ráda šálek čaje. Oh, další? No, vždycky říkám, že není nadlahodný šálek dobrého čaje. No, tak dobře, děkuju, paní Trnková. Už je to mnohem lepší. Tak, a co dál? Odvedla jste skvělý kus práce, Tino. Určitě byste si dala ráda šálek čaje. Ne, díky, paní Trnková. Máme před sebou ještě další práci, viď, Maxi? Vážně? Ano, vždyť víš, pozemek pana Duška. Slíbila jsem, že se tam stavíme a pomůžeme Božkovi. Takže moc děkujeme, paní Trnková, ale my už musíme jít. Tak dobře, s Bohem! S Bohem! Moc dobrá práce, když si vezmu, že jsem to dělal sám. Ale radši bych se měl ujistit, že je to rovné. Dojdu si pro vodováhu. Jemine, co se to tu pro pána stalo? A kde je Bořek? To nevím, Maxi. Je to moc divné. Radši mu zavolám. A je to, pane Jouzo. Hotovo. Moc děkuju, Božku. Počkat, zdá se, že mi zvoní mobil. Nevzal jsi ho náhodou nahoru na střechu, Božku? Máš pravdu, Julčo, vzal. Ale ne. Nezvedá to. Co budeme dělat, Týno? No, takhle to nechat nemůžeme. Zkusím to dát dohromady, než přijde pan Dušek. A je to. Jak to vypadá teď, Maxi? O moc líp, Týno. Skvělé. A teď se vrátíme na dvorek a zjistíme, co se stalo s Božkem. S Bohem, pane Jouzo. S Bohem, Božku. Všichni co nejrychleji k pozemku pana Duška. Zdravím, pane Dušku. Trochu jsme se spozdili. To je v pořádku, Božku. Začal jsem s tím sám. Podívejte. Teda... Odvedl jste opravdu moc dobrou práci. No, myslím si, že jsem byl vždycky docela dobrý kutil. Právě jsem se chystal zkontrolovat, že je všechno pěkně rovné. Není potřeba, je to perfektní. Už jen udělat beton na základy a dát nahoru střechu. Takže Bořek se sem nevrátil pro žádné nářadí? Od té doby, co ráno odjel, jsme ho neviděli. Tak tomu nerozumím. Co se mu jen mohlo stát? Zdravíčko, Týno. Mám tady poštu pro Božka. Díky, pane Jouzo. A Božkovi ještě jednou moc děkuju. Báječně mi spravil střechu. Tak tam tedy byl. To ale pořád nevysvětluje, kdo pracoval u pana Duška. Jo, vypadá to, že to pan Dušek udělal sám. Oho, no jasně. Oh, chudák pan Dušek. Určitě se moc snažil. Honem zajedeme tam ještě jednou a zjistíme, co a jak. To je ono, Luďo, trochu dolů. Trochu doleva. Výborně. Ahoj, Božku. Ahoj, Týno. U paní Trnkové máte hotovo? Ano, měli jsme to brzy a tak jsme se přijeli podívat, jak vám to jde. Viď, Maxi. Jo, mysleli jsme, že... No tedy,
Ten přístřešek na nářadí vypadá nádherně, co, pane Dušku? Ano, no víte, já taky jsem přiložil ruku k dílu. To je pravda, pan Dušek nám ohromně pomohl. Měl všechno krásně v rovině, líp bych to nedokázal. Vždyť mě znáte, Božku, rád pomůžu. Ano, pane Dušku, myslím, že jste si oba vedli moc dobře. Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.